Hele, není tady ani no. Dovnitř bude lidí víc. Berem košík? Jo. Hej, ale já bych si s tím pak zkusil jako zaplatit. No však zaplatíme, ty hotová věc. To mě teď jinak mám na rukou hodně. Je to dobrý, nemusíme ho s tím kupovat. Nevím, bude možná víc lidí trošku. Tak tady je to dobrý. Tohle udělat v Praze, tak... To by tě znali už všichni. To měla dřív žena, že jo, jako když jsi to žena z Mátkovky a z jeskyní. Ne, já dojdu první, jděte tam někde. To je studený, bo. Tak to nosí. Prosím ochranku k zelenině. Tu ramu. Tak máme velkou rodinu. Jsem na zimu. Máme čaj? Med nepřísne čaj. Med máme? Tady se nesmí fotit. Do kolečka. Teď už jenom modrý Nedare drobný.